Čau, to je tady ke Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u 5. dílu naší stavby Parkour mapy. A jak vidíte, jak jsem já zase opět poměrně dost hrál za kameru. Je tady spousta nových věcí a že ty teďka, až zapnu timer, tak vám nejdřív ukážu. A tak vám je můžu popsat. Tady to trasu, to jste viděli posledně, to jsme tady dodělali. Pak jsem tady ještě malinko si s tím hrál. Že byla ta kubostonová stavba, tady to tady přibylo. A co už vás napadlo, co to bude. Pak tam přibyl nějaký ještě nezapálený portál. A tady ještě něco, přibylo nějaký dřevěný a co v tomhle tom díle uděláme, že tady to, ty dřeva tady ty ve vzduchu, co vidíte, tak to je cesta, která bude potom projíždět celou mapou na minecartech, čili to budu dělat já a Zekir tady zkusí nějak udělat konec. Tady jak je to dřevo, tak to je konec a Zekir to zkusí nějak udělat na designu a pěkně. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme, co dneska neděle, 19. července, půl čtvrtý odpoledne a vy si užijte hudbu, užijte si timelapse a zase za chvilku se uslyšíme.
lidi, tak jsme zpátky, doufám, že se vám time lapse líbil, doufám, že jste si ho užili. Dneska to bylo, omlouváme se, trošku kratší, ale říkám, já jsem tady poměrně dost fakt nahrál za kameru, takže to dneska nebylo v podstatě co robit, když se tady fakt prostě povedl tady ten konec, fakt se mi to líbí. Udělal jsem to pěkně. A tady ta stavba nám trvala skoro čtvrt roku. Tak jste tady viděli na konci, jsem opravoval ty cedulky. Takže jsme to začali 8. března a dneska máme teda 19. července, ten šívaný, co tak ten čas utek. Zekir. Když mám má ten bobe zase mute. Halo, Zekir, slyšíme se? Musel ti teďka spadnout nakonec? Ne, nemám muty. Tak co si ti asi stavil, jestli ti vypojil mikrofon. Ne? Nevím, co s tím je. No nic, to je jedno. Tak jo, my se s váma pro dnešek loučíme, ještě jednou vám děkujeme za shlédnutí a až tady tu mapu budeme skákat, tak zase někdy ahoj. Čus.